Čeští beach volejbalisté Přemysl Kubala a Jan Hadrava postoupili už mezi nejlepší čtyři celky turnaje na evropských hrách. Pánové, jaké jsou ty bezprostřední emoce, Přemku? Já jsem strašně šťastný, že se nám to podařilo. Na tenhle turnaj jsme postupovali v roli náhradníků, vůbec jsme tady neměli startovat. Prošli jsme si hrozně těžkými zápasy a komplikacemi zdravotními, takže pro nás je to obrovská čest zahrát si ve Final Four. Honzo, co se vám honí hlavou? Tak štěstí, radost, chuť do zápasu na zítra, poprat se o medaily, uvidíme, připravíme se teďka dobře na soupeře a uvidíme, půjdeme do toho stejně jako do předchozí zápasu, bojovat budeme za každého stavu, kdy se nám vlastně třikrát podařilo ten stav otočit, náš prospěch, když jsme prohrávali o hodně bodů, takže prostě tím všem do toho půjdeme. Máte za sebou další náročný den, hráli jste dva zápasy, jeden dopoledne, jeden teďko večer. Přemko, jak jste na tom vy zdravotně po těch problémech v tiebreaku toho dopoledního osmifinále? Já doufám, že mě zítřejší soupeř neslyší teďka, protože jsem úplně hotový, ale věřím, že v našem silném zdravotním týmu mě dají dokupy, protože tam trávím více času než na svém pokoji, takže budem v té přípravě pokračovat i nadále a věřím, že budu zítra fit. Honzo, jak vy jste sledoval Přemkovy patálie? Tak já jsem pomáhal vlastně doktorům s tím, že jsem, když bylo potřeba, něco obstaral, nějaký lehký jídlo pro Přemka, aby moc nechodil na sluníčko, takže jsem jim pomáhal. Chci poděkovat všem doktorům, který se vlastně o nás tady postarali. Měli jsme výborný servis, umožnili nám vlastně dojít tam, kam jsme došli, takže jim chci poděkovat a zítra budeme pokračovat. Jaké to bylo odvracet v prvním setu 800 bolů? No nebyla to sranda, to v žádném případě, nicméně my jsme už během turnaje se třikrát dostali do podobných stavů, že jsme vlastně například ve třetím setu, které se hraje do 15, prohrávali 10-6 a museli jsme se z těch komplikací dostat, takže i tohle nás psychicky určitě posunulo dál a i za tohle stavu jsme to nevzdávali a zkusili to a vyšlo to. Honzo, zdálo se mi, že jste velmi často a úspěšně proti Švýcarům praktikovali jednu kombinaci, kdy jste je tlačili z vašeho pohledu k levému kůlu. Proč jste to takhle chtěli hrát? No, já nevím, trošku to dovolím si říct, že to byla i náhoda, ale rozhodli jsme se tlačit vlastně útočníka na levém kůlu dlouhým servisem. Viděli jsme, že má problémy s příjmem, nicméně jeho spoluhráč mu často ty nahrávky spravoval, takže to bylo první set, to bylo o to stíženější, pak přišlo několik chyb našich obran, čaplech a složených balónů, no a druhý set se nám ho podařilo dostat hned na začátku, možná na to měl trošku podíl ten první set, kdy vlastně vedli, kdy měli, jak jste říkali, 7 nebo 8, já to ani nepočítal, set bolů, takže možná se to na tom podepsalo, ale říkám, ta taktika byla jasná, jít jenom být po tomhle hráči a snažit se ubránit, jelikož byl labilní, nebo zdál se nám labilnější s tím, že mohl udělat častěji chybu. Pánové, díky za rozhovor a gratuluji k postupu. Děkuji moc. Díky.